Čau, zdravím všechny. Tak ve čtvrtek jsem přiletěl na Tenerife a dneska je pondělí a šel jsem si zahrát tady hřiště Abama Golf. No, není to neskutečné. Druhou ránou jsem zahrál do greenu na 4 páru. V tomto malebném, krásném a úžasném hřišti. No, je to jeden z těch lehčích 4 párů, co jsem se díval hned na začátek, na první jamce. No, Caddy Master se mě ptal, kterých odpadíš chci hrát, jsem mu říkal z bílých, mám single handicap. No a druhou ránou jsem zahrál tady tohle. Jo. Taková pěkná přihra k tyči. Teďka si to dám za jamku a zkusím zahrát toho brdíka, no. Tak jak se říká mezi správnými golfisty, jenom pár. Našel jsem tady nějakou kvečku Cleveland RTX 6, tak ji vezmu a dám ji na recepci, to někdo asi zapomněl. Nebo se poptám ještě po hřišti. No, uvidím. No, hřiště se nachází na jihozápadním pobřeží Tenerife South. Tady vlastně na pobřeží Costa del Adeje. Kousek od Playa de las Americas, Los Cristianos. No a potom z toho je takový výhled. Takový nádherný výhled na pobřeží Costa del Adeje. Já už jdu teda tady z bílých, ze zadu. Vypadá nádherně to zasazené hřiště na tom pobřeží. Tak zahrál jsem na druhé jamce takové lehčí dročko, jenom hybridem. Řekl bych, že je to takový links, lémovaný jakoby ze všech stran palmama. Není to tak hrozné jako v Alicante, třeba v tom Alicante Golfu, že to je sazené domy kolem fairway, ale působí to tady takovým klidným dojmem. Tak, míček je zase na fairway, jako vždycky. No, jedna taková zajímavost, dostal jsem buginu, měl jsem tam napsanou jmenovku tady a co vidím úplně poprvé, to možná nechci lhat, ale jestli se to někde nachází na nějakých českých hřištích, tak je i tato navigace tady v té bugině, která mi přesně ukazuje mapu, jako birdie kartu. Dalo by se říct. Jo, birdie kartu a tady to ukazuje i vzdálenost na jamku, tam jsou i bunkry. Je to dobrá věc, no, jestli to dobře půjde vidět na té kameře. Je to dobrá vychytávka. No, ještě tady je taková věc na této bugině, pod zkušeností na druhé jamce jsem se přiblížil víc jakoby ke greenu, jako for green. A tam už je napsané, že tam nesmí bugina. Tak jsem tam přijel, pak jsem chtěl odjet z toho místa a tady mi to psalo, že už zasahuju do nějaké té zóny, toho approache a toho foregreenu a greenu, že mi to dál nepustí. Ani na zpátečku jsem to musel trošku tlačit, tu buginu, a pak už se to chytlo a jelo. No tak tady je i navigace, kde tě to prostě nepustí, nebo nějaké senzory tam jsou. No šílené, jako pěkně to vypadá. Ale nevím, jak to s tím, snad to nějak vydržím s tím systémem do konce hry. Tak nakonec přijel Caddy Master a přidal jsem mu tu Včku, takže jim to vezl teďka k tomu předchozímu, vlastně k tomu flightu, co jde přede mnou. No, takže tak. Normálně mi to píše i ta navigace, že tam jsou hráči na 4. jamce. Ještě, že to tu mám, protože vypadá to jak Alicante trošku. Tež takový labirint. Tyjo, teď jsem přišel na 4. jamku, par 3. Přijel jsem, dívám se na navigaci 179 metrů.
No jo, ale hledám odpaliště a vlastně jako kdyby hrál z černy. Zase dívám teďka do birdie karty, to je 3 pár 210 metrů, no. Trošku další 3 pár, ale takový PGA už, no. Mají tady skvěle popsané ty birdie karty. Vlastně to hřiště i ty greeny tady jsou pěkně zaznačené. Bunkry, approache, pěkné. Tak a postupujeme dál na jamku číslo 6. Je to par 5, handicap 15 a má to nějakých, to píšou 429 metrů. No. Tak jsem si přihrál první ráno driverem pěkně dolů na fairway. A teďka se kouknu, tam je to 250. Bych mohl takto druhou ránou potom ještě útočit už na green. Hřiště se mi zatím moc líbí. Je krásné, takové členité. Bez buginy bych si to asi nedovedl představit dneska. Protože to je jakoby hodně kopcovité na tom pobřeží Costa Adeje. Ale nádherné lemování palm kolem těch fairwayí. No a jestli to bude vidět, no, tak pod Paříž se tady staví nové rezidenční a luxusní vily. Tak podařilo se mi něco neskutečného a úžasného. Na 6. jamce druhou ránou jsem zahrál tady z tohoto převýšení, jsem zahrál na green. Bylo to nějakých 180 metrů, vzal jsem 6 a poslal jsem to pěkně na green. Na 5 páru, že budu druhou ránou na greenu, tak to jsem ještě snad jako nezažil. Takže jdeme zahrát toho eagla, že by? Tak není to možné. Na té 6. jamce jsem nakonec nezahrál toho eagla, ale zahrál jsem birdíka, ten se tež počítá. Tak doufám, že to nebude ABS. Doufám, že to nebude ABS, after birdie shit. Na tom 3 páru. Tam bude holý pán. Tak jo, můžu říct, že ABS se nekoná, after birdie shit. Zahrál jsem to první ráno pěkně na green v regulaci, takže teďka jdem zase zahrát to birdíka. Easy. Tak teď jsem na 9. jamce, par 4, handicap 3. No nechci se zase chlubit, aby to zase nevypadalo na tom videu. Ale zahrál jsem druhou ránou teďka na green a balon je, míček je v lightu. To je přesně ono, tady ta nádhera. Si připadám jak na Pico de Teide předevčírem. A tady je ten nádherný green a míček u vláky. A to mi pije krev. Ta 11. jamka je tak úžasná a kouzelná. Tohle to prostě musíte vidět. To je něco naprosto úžasného. Tady green, kousek od pobřeží a od hotelových rezortů. Tak, teď jsem na 18. jamce, zahrál jsem dlouhý drive a teď jsem se přihrál krásně druhou ránu na green. Trošku jsem to stříhnul do videu, protože tam nic zajímavého, ale tady tohle to stojí za to. No, pojďme to ještě zhodnotit, to hřiště dnešní.
No, musím to hodnotit až na pokoji, protože se mi vybila kamera. Tak to dotáčím ten konec až teď. No, jak bych to zhodnotil? Hřiště bylo velmi perfektní. Byly připravené ty greeny, byly úžasné. Foregreeny i fairwaye, nízkostřížené, všechny ty odpaliště, všechno to bylo perfektně značené. I v té bugině byla i GPS, takže na hřišti jsem se neztratil, takže úplně v pohodě. Co jsem se ještě dočetl tady v té birdie kartě, kterou mají na recepci, tak na hřišti se nachází 25 000 palm kolem hřiště, kolem toho linksu, na tom hřišti Abama Golf. No a jinak za ty peníze, za těch 160 euro, to opravdu stojí za to. Je v tom i ta bugina v ceně toho fíčka a já myslím, že to je jako přijatelná cena tady pro Tenerife, pro Kanárské ostrovy, pro Španělsko. Tak jo, no, dneska jsem zahrál 92 a mohl jsem si to i na té GPSce poslat na mail, tak mi to přišlo ještě i do mailu. Dneska 92, ale to jsem šel spíš z takových bílo-žlutých. Spíš to byly, bych řekl, převážně jako černé odpaliště. Protože jsem hrál jakoby úplně z těch nejzaších odpališť, co tam byly. Tady mají označené jakoby bílé, ale dá se říct, že to byly mistrovské, takže 92 na dnešní výkon. Není to úplně špatné, zítra to zkusím vylepšit v tom Costa Adeje. A celková délka z černých odpališť 6281 metrů. Jsem se tu ještě dočetl, no to by šlo.